Takže zdravím všechny, vidíte opět zpátky u Left 4 Dead, jako stále dneska došlo podporu minulý díl, tak jsme se rozhodli, že dáme tady pokračování. Já už to dále budu zdržovat, takže zatím čau! O, už jsou tady naši první adepti. Tak jo. Zastřelíme všechny, nebo už to ví? O, jo, tak jí dá, takže. Hej, co je to za zvuk? To je špatný zvuk, to je ten zvuk, který nemám rád. Pěšte rychle dovnitř, schopte se. O, pacha, můžu? Já myslím, že to není dobrý. O, to je ono! Lol. Ten granát to bylo, jo. Ty máš motorovku. Ano. Tak to ne. Hej, co je tady tohle? Co jsi tam zavolal? Hej, přivolal jsem pomoc. Hej, takhle. Tady je molotov, hoši, pojďte se někdo. Vrtulník je na cestě, hoši. Vrtulník je na cestě. Já si klidně vezmu molotov. Oh, tak si vám tady kyselinku. Ježiš, přivez si kamaráda. Jsem si vzal. Otevřete dveře. Hele, měli byste se možná posunout, vůbec nevím kam. O, počkej, tam je hodně zombíků. Hoši, tady ke mně, tady jak skáču. Tam je hodně zombíků. Tam je hodně zombíků, počkat. Když tak opatrně. O ne. Máte pod kontrolou, neboj. Tak a boomere! Za námi, za námi! Chce mě toho špekovat. Oh, taky. Co no, se stalo? Uvidejte. Že jete? Boomere. Pacha, opa, uhněte! Oh! Co je voda? No, aha, tak to jsme nenačasovali úplně nejlíp. Oh. Já myslel, že to ono. Zabilo to tři zombíky. Nevadí. Dobrá práce, vedry, tři zombíky. To je pořádný frech, jo. Pacha, pacha, je tady na blito. Jdeme! Pojď, já to prosím na předu. Jochen, zabili jste toho Spitra, co tam byl, nebo ne? No, ano. Já, ano. Okay. Kdyby jsi zdíval, tak tam bylo napsaný úžasný Vendry Kill Spitr, jo? Ok, dobře, dobře. Všechno v pořádku. Já tady krosím, oni lezou nahoru a... já to tak strašně bavím, si krát to vedle. Než vylezou, tak je prostě sundám tou motorovku. Hej, pojďte tam dozadu! Pop! Ok. Musíš už znát, Vendry, že to je skvělá zbraň. Dozadu, když... dozadu, tam ještě hrozilo. Můžu? Uhněte, pacha. Ok. Oh, zase nabili to, hoši, zase nabili to, bacha. Rychle, opatrně. Mně se líbí, že může hořet prostě i v té vodě, ten molotov. Jo, no. Je a fajn. Tady nabili to. Pojď. O, oh, pomoc, pomoc. Počkej, Petr, za tobou. Dobrý. Co? Mám ho, mám ho. Co se dělo? Easy. Nic, byl jsem chycený. Hoši, můžete do mě přestat střílet, děkuju. Přílejte. Mám 7 životů a bylo by to moc milý. Počkat, pozor. Sakra, někdo mě vlesl, okay. Před... Oh, oh, shit. Hoši. Tohle je hodně špatný, tohle je velice, velice špatná zpráva pro nás, já vůbec nic nevidím. Nebo jo? Uděte, pozor. Tady mám dík. Ho. Nice. Mám je. Mám je úplně štěk. Krejte mě. Mám granátom, já tam zabijím spíš svoje, než je... Pojďte mě krejte, já zvedám Vedryho. Jo tě, pohledaj, ho tady není. Ale jak jste na tom vůbec všechny, zase Vedry na to není. Bacha, běží další, běží další. Já vám fakt přísám, že mě zabijí se posouvat dál. Hej, měli bychom fakt zdrát, no. Jako takhle se nikam jinak nedostaneme. Když bychom měli přestat střílet do kamerádu. Tamhle je charger. Wow, bacha. Wow, wow! Ano, samozřejmě. Zase ho! Fakt ze všech možných cílů mu já přijdu jako nejlepší. Tak bacha, musíš to dodžovat. Třeba jsem tam něco, vůbec nic to neudělal. Mě došly náboje, hoši. Oh shit! Pomoc! Bože, tam granátomet! Já střílím, jak můžu! Já jsem padl. Dobrý pocit! Hoši, můžu mi to... Dobrý, v pohodě, kryju tě. Díky, Vedry! Vydám tě, Mence. Oh, díky, to je tak strašně moc! Aha. Fuj! To budem dělat. Pohoda, je to dobrý. Já nevím! Zachraňte mě někdo, fuj! Tak má nejvíc životu, musí jít dopředu. Jo, přesně tak! Oh shit, tak to lezí, kámo. Hod, a, oh, okay, už jsem zase na to, super. Oh. Jo, šastý, odpočtu. Hej, Mence, hlavně teďka nezdechni. Jestli teďka zdechneš ty, tak... Tak mě krej, vzorám Vedryho. My nemáme vůbec, já mám defibrilátor, musíme někoho zabít. Někoho. Musíme někoho zabít. Ne. Někoho, Vedryho, Vedry. To není to správná metoda. Ne, nebudeme zabít nikoho. Vedry, když teďka zemřeš, tak zemřeš, já tě resnu, neboj. Máme dva resnu, nemáme dvakrát na resnutí někoho, musíme zajít, takhle se healeme. Dobře, to neznamená, že kdo musí zastřelit. Vedry, prostě musíš umřít. Jsi na to připraven? Ne. Vedry, pojďme. Pojďme dolů po vodopádu. Počkej, uděte, pozor a pojďte dolů. Oh, nice. To je voda. Oh shit, oh oh. Pomožte mi někdo. Oh ne, oh ne. Počkej, takže to myslíš, že mě nezvedneš, Maxi. Tohle není dobrý. Kde jste? Hej, kdo ještě žije, kdo je naživu? Vedry, musíš nás všechny teďka dát. Vedry, musíš jenom Max. Oh. Já jsem šel dolů, já nepočítal s tím, že ti zhebne, to je jak nějaký důbové. To není dobrý, oh je. Na tom strašně zle. Oh, tohle ne.
Ok, tady vadí to rašné medicina. No, takže já si beru mačetu. Dobrý, tak jo. Ta healing teammate nic takovýho, já healnu sám sebe. Healnu se. Mám si nechat ten granát med, nebo je to špatný nápad? Jako nej to tak špatný nápad. Že je to skvělý, já si taky myslím. Jo, asi se ho nech. Nice. Ale jdi první, musíš chodit první. No je to přesně tak, já vám vždycky budu říkat, když budu chtít házet. Tak jo, házím. No já bych tady třeba počkal ještě, ale dobrá. Tady asi ne, že? Ale já budu spíš stát vzadu a potom vždycky řeknu vám, když budu chtít střelit. To vlastně bude nejjednodušší ze všeho, že? Aha, to zombie. Mimochodem máme teďka strašně moc životu, neříkejte mi, že se tady tohle podíváme. Wow, fuj, zase tady někdo, fuj, to kyselinu, hej, co tady zase mu, aha, pomoc, pomoc zpátky. Dobrý mente, mám tvé záda, neboj. Ježíš sakra, oh, tak tohle bylo, již ten jazyk ne, podívejte na to, to je různý. Hej, co to bylo za výbuch, tady byl boomer nebo? Tamhle vzadu něco začalo hořet. Hej, počkat, musím se teďka dostat dopředu. Pojďme to začnout trochu víc tentokrát. Já věřím, že teď tohle dáme. What is up with you shooting me? Oh, Hunter, pozor! Kamo, já jsem toho Huntera jsem... Hej, on dopomně ten Hunter skákal a já jsem dal pravý tlačítko, jako kdyby, že jsem ho odhodil tou pistolkou a on se zastudoval. To je drsný. Když by takhle fungoval furt. Baka! Oh, Hoši, pohoda. Už se to jenom pomoct laskavě. Ale můžete se tam teď, kdo jste si vyhodil, jo, kdo jste si vyhodil nějakou zbraň, tak se vraťte a vemte si tam ještě nějaký ten fire nebo něco. Hoši, jo, tady daleko víc. Pořádku, díky. Já to tady čistím, jo, zatím, ale mohli bysme se posunout. Pojďme, jdem dál. Taky bysme mohli přestat brečet jako malý holky. Let's go! Hele. Au, já jsem spadl. Hej, počkej, granáty, jo? Pozor! Házi. Ne, nedávaj granát ještě, ještě ne. A ty zadní neměl jsem? Okej, okay, no. No zatím je tady málo, kámo, ještě ne. Ten joky ne. Jokej. Wow, Housley, ty nemám moc životu. Experimente možná to tě prostě jenom ten charger. Já možná střílim. Nice. Tak jo, dobrý. Hej, kyselina za námi. Shit, to víte jí. Foj, to je tak strašně hnusná. Jesus fucking pojď pak si střílej. Počkej, já nabím, to je strašně dlouho přebít ten jeden. Dobrý, můžu? Uhněte. Jo, pojď. Au, oh, shit, to bylo okay, možná to trochu prostě. Ale v pohodě, bylo to dobrý. Střílím tady do zadu, jo? Střílej, to bylo moc do zádu. To bylo moc. Dobrý, bacha z vrchu, jo, když tak tady padají. Padají úplně ze všech stran. Pojď, přebíj si a připrav se. Já už jsem připravený. Au, au. Ne! Jak ho narval, ne? Já jsem ho nestih. Hoši, oh, oh. Pojď, střílej, střílej, střílej. To je moc, jich je tady málo. Zvedáte někdo house? Dobrý, jo, dobrý, dobrý. Tak jo, nevidím, nic nevidím. Oh shit, pomožte mi někdo. Ten stovky se jenom po mně jde. To je tak strašně nechutný tady tohle. Já chráním předek, jo, já chráním předek. Oh. Wow. Wow, tak jo, pomožte mi někdo. Rychle. Oh, tohle je špatný. Ježiš, po mně jdou úplně ze všech strán. Ah, tady někdo oh, ne. To, nabli to. Ježiš, bariát. Ne, oh shit. Ne, neříkejte mi, že zase umřete, snažte se. No na nás nablil hned. Hej, hoši, tak se oh, jsem tady, rychle, rychle někdo, pomožte mi. Kolem Benta tady protektor, uprtěle. Petr, jde mi chvadě. Teď to ten čas pipe bomby. Já okay, nemůžu hodit pipe bombu, když jsem dole. Oh shit, to je špatný. Ne, my jsme zase chcípnuli. My jsme tak strašně špatní, hoši. Já už si přestanu brát ten granátomet, je to fakt špatný nápad. Tak jo, třetí pokus tentokrát, wow, nádherná trefa, tentokrát granátomet jsme dali mentovi, že ten rozhodně s tím asi budou vědět, když já. Ne, můj skill s granátometem byl skvělej, já nechápu, co to si dovolí. Pojďte, krejte mě. Obacha, charger, ne, mi co tady bylo. Napravo, boomer, boomer, boomer. Oh, bacha, ať nevybuchne, opatrně, ne, a jistě dobrá práce. Bacha, dobrý bed, zase ty. Tak jo. Chudák. O ne, pomoc, pomoc. Tahá mě dozadu. Záru, za vama. Kde jsi? Mama. Dobrý. Pojď, pojď. Dobrý, pojďme dolů. Vybrali, jsi pak snad nejlepší. Dobrý, zatím jsme na tom dobře, zatím jsme na... Bacha, bacha. Bacha, bacha, čau, bacha. Aj, aj. Hej, jaká, skáču dolů, skáču dolů. Ty vole, hoši, já tady zase živím. O ne. Hoši, pipe bombu aktivujte, tank je tady někde, já nevím kde. Beru defibrilátor. A už ho vidím, už ho vidím, hoši. Bacha. Počkej, pipe bomb, máte pipe? Někdo? Nice! Hej, bacha, ale on je tady v bude. Bacha. On je tady, hoši. Beru adrenalin.
dávám si adrenalin do sebe, počkat, pích, tak, a jdeme do akce. Tak to je, ooooh! Oh, můj bože, on mě sundal. Ty vole, kámo, jsem adrenalinem. V té loďce je munice, Dobrý, máme ho! Dobrý. Nice, pain pills. Okej. Okay. Hej, sundal ti jako sundal nebo žeš? Hej, vemte si tady prášky, je tady adrenalin, jsou tady prášky. Já se vůbec, já prosím, potřebuji. Vem si tady, prášky asi budou pro tebe nejlepší teď. A kde? Tady, vente. O ne, pomoc, já to, nahodě, já ho za váma, pojď, wow, tam jsou prášky. Wow. Co se stalo? Co jste udělali? Já jsem udělal pán Bobu, jít tam bacha, na skvěle, Hunter, pacha! Jíž na hauze! Poblitej, ty jo, ještě na něho Hunter skočí. Tak jo. Wow, nice, máš potřeba ten granát. Pacha, už OK. Hej, to ten adrenalin je úplně skvělá věc, jo. To poručuju. Pojďme dál, pokračujeme. Já ti pomůžu, Hej bacha, Petr! Hej bacha, Charger! Wow! Come on, sejmu, aj mě. Tak to bylo drsný. Tak to jsem nečekal, to jich tady strašně. Pojďme, on může, pojďme. Úplně brutální, těžký všechno. Jdeme, tady tunel. Počkej, já nejsem až tak rychlej. Počkejte na mě. Já z vás mám nejmín životu. Oh oh. Bacha! Wow, to je vodo! Sakra, takhle se to má hrát. Hej, za námi, za námi. Dobrý, krejte mi záda, krejte mi záda. Já kryju záda. Běžte. Posouvejte se. Je tady movement furt. Dobrý. Pipe bomba, tady na zemi, já ji nemůžu teďka bohužel vzít, může ji někdo vzít? A jo, mám ji. Munice jste si taky všichni vzali? No, ne. Oh shit. Edry, nebo já tě zachráním. Mám. Zase na tebe. Čak ještě ty, a to si děláš srandu. Oh oh, krizek, házím. Wow, wow. Dobrý. Přilejte. Oh, Petri, počkat. Zachráním tě. Dobrý. Už tě zvedám. Pojď za námi, pojď bez živý. Já potřebuji hrozně lékárně, to je strašně moc. Dobrý, mám. Pojďme dál. Hej, bacha, Spitter. O, ne, není to dobrý. Velký špatný. Tady, pojďte za mnou. Hej, co ten vrtulník tam, vidíte to? Kde? Tam, temným směrem. No za ním se musí je dostat. Aha, tak tady ne, to je slepá ulička. Tam asi ne, no. Pojďme tím druhým no tak musíme k tomu vrtulníku směrem. Shit. Tam, když vylezem, tak to je podle mě finish. Myslíte? Že by v škole ještě? Ještě náboj, nevím, jestli to je finish, jsou tady náboje. A lékárnička. Hoši. Tohle určitě radí ještě finish. Pane kamaráde, jestli s náma chce povídat. Ok, beru si adrenalin. Píchnu do sebe adrenalin, let's go! Sakra, co teď? Kam máme jít? No tam, kam jsme hodili ten aha. Fire. Hej, pojďte rychle, zdrajte. Držte se dohromady. Žokej. Mám ho. Hunter. Oh, pozor! Zvedněte mě někdo. Dobrý, mám. Hej, bacha, vedre je dole. Pojď tam pomoct, někdo. Já ho zkusím, krejte mě, máte pipe bombu, měli byste mít pipe bombu, sakra! Někdo mě někomu jsem dával pipe bombu. Zorám. Dobrý. Co jsi tam dělal, ty jsi zhealoval? Ne, já jsem je tady zabíjel. Okay. Tak dobrý, pojďte za mnou. Už jsme skoro tam, oni nám vůbec ani nepomáhají. Oh, wow. Tak to jo! To je taková čistička s tím granátovedem. Bacha, zpátky. Bacha, za námi jsou někteří. Kryjte všechno, co můžete. Ty krávo. Ježišmarja, jich tady spátky, je strašně moc. Pojďte zpátky. O ne. Musíte jít zpátky. Přilejte. Počkej, fakt, pojďte za mnou, protože já tam nemůžu střelit, jinak vás zabiju. Já se snažím dělat všechno, co můžu. Dobrý. Okay. Dobrý. Máme to. Dopředu. Pome. Bacha, Spitter. O ne, kamo, já tam nemůžu jít. Hoši, počkejte na mě, nepočkejte mě. O ne, jde tady mě daleko. Mě zablokoval, já jsem... Všichni tady strašně moc. A tohle už fakt není prdel. Tohle je úplně šílený. Pojďte rychle. Oh, pomož mi někdo, Jockey. Potřebuji zvednout. Hej, Vedro, můžeme resnout, máme resnutí, ale potřebuji, abyste mě někdo zvedli. Ne, mě nesmizí ten Jockey. Dobrý, pojď rychle za mnou. Mente, máme tady chvilku času. Dobrý, já beru house a hned jdu za tebou. Pojďte, musíme ho resnout, máme dva defibrilátory, my jsme úplně v pohodě tady. Dobrý, a musí, kryjte mě chvilku, resnu Vedryho. Ok, dobré. Skoro tam Vedry, neboj. Oh, budeš mezi živými brzo.
Pojď za náma. Nice. Je sama půlku životu. Až zatím to vypadá celkem v pohodě. Tak jo, bacha, nechte mě... Bacha! Oh, ne. Wow, tak já jsem si myslel, že tohle asi nebude tak jednoduchý, že? Zase se tam. Já si myslím, že se nezasekl, Housy. Já si myslím, že se nezasekl. Nabej to sebo. Oh, ne. Nemáte oh, ne. Pipe bombu nebo něco? Nemám. Kam se snažím po tým tankový? Jo. Ty máš! Metek, jsi to udělal! Hej, pojďte rychle, Auru! Ne, nemůžem. Já to metem. Hej, pojďte rychle, Housy, Housy, Housy! Zachraňte, Housy! Já si myslím, že jsem já kryju, kryju Vedryho, kryju Vedryho. Já kryju tebe. Oh shit. Ne, ne, pomoz! Pomož mi někdo! Prosím, prosím, Housy, pojď sem na ten žebřík. Já jsem poblitej, já jsem pojďte na ten žebřík, já potřebuji, abyste mě sundali. Co teda toho jazyku? Co tam děláš? Co teda toho jazyku? To je tak miliardový dní. Já ho nevidím. Oh, hej, kryně Vedry, kryně! Zvednu ho rychle. Ne, Housy, ty jsi umřel! Oh, to prdá. Přiletě, nahoru, pojďte. Rychle, pojďte. Housy. Pojďte nahoru. Jde, dívej se za sebe. Nedívej se za sebe. Pojď. Rychle. Dělej. Já už jsem nahoře. Pojďte za mnou. Rychle. Housy, ne. Housy. Jak nás už jiného pozdravila sobě to, bylo mi ctí s vámi bojovat. To byl šílený ten konec, tyjo. To jsem v životě nečekal, že to bude až tak těžký. Rest in peace, Housy. Rest in peace. To je další díl, co končíme bez Housy. Hej, to je druhý díl, že jo? Jo. OK, pro ten díl to bude úplně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli budete chtít víc, nebo jestli nám tady dali, určitě můžete nechat nějaký krásný koment nebo palec hore, budeme se toho moc vážit. Ale do nás je to oficiálně, takže ještě jednou díky, že jste vydrželi do prvního konce a budu se na to pěšit, že dalšího videa. Teď zatím čau!